Děkuji. Tak. Tak do téhle restaurace já už se, kolegyně, chystám dlouho. Takový vám... divnej pocit. Takový hlas máte podivnej. No, jako přiškrcený. No. Co jste říkal? Taky jste hluchá, že jo? Jo, špatně slyším, ale hodně mi to sluší. Já říkám, že do téhle restaurace už se dlouho chystám, protože ano. Tady prý se odehrávají samý komický příhody. Ale jo. Panstvo si přálo platit, 39,20. Ne, my jsme si ještě nic neobjednali. Promiňte, 28,20. Co jsem říkal, že je tady legrace. Promiňte, pane, to byste si objednal kanárka? Já ne, s kopovou kejtu. Pane Vrchní, to je skandál. Já mám jenom 15 minut na oběd. Ale to je opravdu skandál. Zeptejte se na odborech. Určitě máte nárok aspoň na půl hodiny. Co budete prosím pít? Coca-Colu. Nemáme, bohužel. Tak tonik. Není. Tak nám přineste pivo. Došlo. No, tak minerálku. Nepřivezli. Vinej střih. No, nemáme sodovku. Tak slyšel, co nám můžete vlastně nabídnout k pití? No, a na co byste měli chuť? Co je vám, pane Vrchní, co se vám stalo? Proč pláčete? Já vám nesu rakvičku. Pane Vrchní. Tak, já bych si dal guláš Petra Voka, dvojtej knedlík. Výborně. A madam? Já bych chtěla něco malýho. Chápu. Jenomže já jsem číšník, já nejsem čáp. Prosím vás, stále ten chlap vám spí. Jak to vypadá, proč ho nevyhodíte? Pane, já nejsem blázen. Já už jsem ho třikrát probudil a po každý znovu platil. Prosím vás, co je to ten kaviár? Pochoutka, madam, luxusní, ale vynikající. Ano. Jsou to, prosím, jeseteří vajíčka. Jo, tak já si to dám. Dvě a na měko. Pane Vrchní. Ano, služám. Prosím vás, pane Vrchní, máte ještě to bílý víno, co jsme tady pili včera? Ano, zajisté. Tak nám doneste pivo. Tak co je, pane Vrchní, já už jsem si 8krát objednal pivo a nic. Ale moc se omlouvám. No. Pepíku, natoč mi 8 piv tady pro pána. Ta polévka se nedá jíst. Doposud jsme neměli, prosím, žádnou stížnost. Za naší gulášovkou sem chodí lidi z celého města. Ale já jíst nemůžu. Je snad přesolená, připálená, přepepřená. Nedala jste mi lžíci. Pane Vrchní, já si dám pstruha. Já si dám taky pstruha, ale čerstvý. Výborně. Pepíku, dvakrát pstruha, jednou čerstvýho. Pane Vrchní, já bych si objednal, jo? Prosím vás, já bych si dal švejšužu. Tak to tady nepodáváme. No tak teda kung pao. Ani to nemáme. No, to jste teda povedená čínská restaurace. Pardon? Jičínská? Nám nesvítějí dvě písmena. Pane Vrchní, ta roštěnka je tak tvrdá, že se nedá ani ukrojit. Tak já vám ji vyměním. Buďte tak lesní. Nevyměním. Už jste ji vohnul. Do
Dobrý den, je dobrý tato den. Židlička volná? Ano, jistě, ano, to je děkuji. Volná. Po... Můžu si přisednout? No, jistě, děkuji. Dobrý den. Dobrý den. Vy potěšení. Já, promiňte, prosím. Já bych vás jenom chtěl upozornit na takovou drobnost, ano. Madam. Po pátým pivu užívám zpravidla vulgárních výrazů. A smím se zeptat, kolikátý už je tohle pívečko? Do toho je ti kulový, ty stará škatule. Pane vrchní, já si dám dvojku. Frankovky. Výborně. Haló. Já bych se dala ale 2 deci božole. Výborně. Ano. A já 2 deci bikaver, jo? Výborně, pane, tak to máme jednou bikaver. Bikaver, božole. Božole, jednou frankovka k službám. Ano. Pepíku, 3x červený. A. Prosím. Do you speak English? Yes, a little. Perkel. Zweimal.